tady je příprava nových střiků. Večerní čištění květy zubů. Tady odlepuju Westfálii. Květa bez kšiltovky. Teď přišli zrcátka. Kaby, ty jsi tady celkem ajťák, co? Je to tak akorát na dvě boty a bude se to i moc posouvat potom. Tohle jsou naše polosy, tohle z nich zbylo. Potom, co se nám teda rozpadly tady při mytí naše polosy, tak za hodinu tady máme nový pák německý. Gabča si tady řeže a já tady připravuju tyhle ty nosiče na zadní dveře. Pitičko z ananasu, špenátu, řepíkatel celéru a z grepu. Včera jsem do půlnoci ladil tady prádlo. Konec tohohle nádherného designu. Klasická fušařina. Tohle to tady bude takhle pasovat. Zrovna tady stříkám olejovou vanu. Systém na sprchování. Ještě jsem si dokázal. Všechno se brousí, kde je nějaký zásadní zádrhel, tak se to i vyvařuje, ale to bylo fakt málo místeček. Všechno se natírá antikorozním nátěrem, fakt jako by všechno. Tak teď se tady dovařily tady ty pacičky, aby tady z tohle mohlo být obráceně než v původní džetě. Cože? Že mě štve, že oni těžkou. Koukej. Jakoby kam to umístit, jo? Musí se počítat s tím. Jakoby, že budou ty kola třeba do budoucna větší. Takže tady musí být rezerva na to, aby se tam dalo dát větší kolo. A jakoby koukat na bezpečnost, aby byly prostě nějak vidět ty světla. Rozjíždím letování, akorát tady máchám pajku ve smůle. Tak teď jak to zacvakneme, tenhle systémek? Tady tyčka, tady prostě tenhle zámek. Asi no? Si. Obviamente č. Č. Dneska konečně soldádor s dobrým soldáringem, tady pěkný sváry. Tady je příprava nových vstřiků a tady sání. Instalace vstřikování, obráceně než originálně. Pojde to? Más mejor, amigo. Más mejor, amigo. Tady sání. Jeden z největších zásahů do motoru, prostě se takhle rozřízlo a spojí se to pomocí tubiček takhle trošku na větší dálku, aby se nám to tam líp vešlo, takže teď to tady takhle obrusím, aby to tam mohly nasadit ty gumy. Předchej jsem tady dal do kelímku benzín, čistím tady vnitřnosti květy a tohle z něho zbylo. Večerní čištění květy zubů. Jak to květě dlouho vydrží. Tady ochrany skryty kolem motoru. To je vypolíruju a jdu tady do lakovny. Zítra si hodím overall a budu tady celý den lítat s pistolí. Poslední dny tady studuju, jak zacházet s tou stříkací pistolí. A tenhle ten plech jsem vyoutuboval, že prostě, aby to drželo, tak to musím trochu zbrousit. Každý den, furt dokola. Složit postel, rozložit postel. Kaby, co řekneš do videa? Jsem tam furt, tam já jenom mechošem ve videu. No, tak já zase stříhám. Ať tam můžeš být. Mám sračku a horečky jsem měla. Stačí. A z čeho? Tady z těch breberek. Tady z toho prostředí, no. Není tu až tak čisto. Není tu evropsky čisto. Jsme tu v hovínkách od psů a čůránek. Oni všechno občurávají. Nemáme tu vodu. A jsou tu šváby a krysy. Je půl jedný. Ulíháme. Je to tady dost nechutný, jo. Ne, jako všechno nám smrdí. My smrdíme. Nemáme nic čistého. Prostě jsme jeden velký smrad. Je to psychicky náročné. Obzvlášť krvolky, ale už jsem si zvykla. Polévka. Tak jeden bude mít vodu čistou a druhý bude mít všechny ten zbytek. Jako je to super polívka, byli jsme s ním spokojení, ale dneska jsme viděli, jak tam paní vyvařuje v té polívce kelímky od jogurtu a ty brďo, nevím, kolikrát si ještě koupíme, no. Tady
Po 6 týdnech na tomhle místě už jsme pořídili tyhle skafandry, aby jsme se co nejlíp odizolovali. Přece jenom je to tady trošku ostřejší, takže od teďka mám tohle nový pyžamo a sundám ho až v letadle. To je jako hiphoperský kousek, je to XL-ko, nic jiného neměli. Musím jíst víc tacos. Budu muset oblepit jako nějakýma páskama. Operace Mexiko, numero uno seinto, může začít. Tady vytření sání speciálním nějakým epoxidovým plastickým plastikátorem. Plastitanke. Plastitanke. Amigo, no posible manguera roja. Takže natrénováno na pechu a jde se do tuhýho, do květy. Tady dostávám školu. Escole. Escuela. ¿Para pintarle? Esto primero pintor. Ajá. Esto finish a necesito esto, esto. Este trabajo es importante. Thank you. Gracias. Květa bez kšiltovky. Je mi hrozný vedro. Přišla za námi zvracet. Gabi, co se tady děje? A ten přišla, nebylo jí dobře. Tak se tady vyzvracela. A jinak tady odlépuju Westfálii. Teď si můžem malovat střechu. Tam je pod tím komínem, to je hnus. Takže tady plno těchto aut, jako jsme u specialistů, ale prostě v Mexiku. Tady je naše střecha, která už se tady válí 6 týdnů. No a takhle to tady vypadá. Normální. Ciudad. Přišli zrcátka na kamion. Jakože normálně na tohle auto originální velký zrcátko stojí asi 5000. V Evropě je samozřejmě zakázané. A tohle jsou prostě zrcátka na kamion. Dvě. Za dvojku. Akorát se musí trošku naohybat. A jsem teda zvědavý, jak to bude vypadat. Možná to nebude úplně ono, Gabi. Ale jako vypadá hustě, tak to bude jiná jízda. Ale jako prostě v tom bude vidět hustě, no. Tam na něco uvidíme. Gabi, ty jsi tady celkem ajťák, co? Přesně. Tohle je práce prostě tady jeden svářeč. Já jsem to nasprejoval, teď mi spadla matka. No, celý jsme to vymysleli, ono je to žebřík, jo. Ale vymyslet žebřík, to prostě není jen tak. Takže sleduju, jo. Takhle to tam dám.
a kluci tady chtěli dávat ten nějaký vrut do auta, jo. Takže já jsem tady to je takhle připravený, takový detail. Tak já jsem vymyslel takovouhle pacičku, užil jsem takovýhle masivní plech, jeden a druhý. Takhle z toho udělám takový L-ko, takhle se to zasune a takhle to tam bude držet. Takže nebude potřeba žádnej vrut a bude se to i moc posouvat potom. Že když jako budeš štět někde kempy, tam mít žepřík jinde, tak se můžeš posunout jinde. Jenom nebude dole ukotvený. No a dole to je metal, jo. Dole, tam je prostě takovýhle zobáček, takový rantík na autě. Takže na ten žepřík, na tuhle spodní trubku jsem udělal takovýhle zobáček. Ten se tady teďka přivaří, takhle zapadne do tohohle zobáčku a do toho se dá takhle šroubek. Takže tady se musí udělat ještě závit anebo přivařit matka. Takže to je jako udělej si žebřík, je to hned, ale to není hned. Tady je to rozměr necelých 30 cm, asi 28 a je tady teda tady horní a spodní a mezi tím tři šprusle. Je to tak akorát na dvě boty. Tady to okno se moc nepoužívá, takže je to na hraně tohohle okna a zároveň tady na hraně, že se tady musí přivařit takovýhle ten kousek a zase tam bude prostě matka a šroubek a tady to normálně přes ten zobáček takhle se nahulí do blatníku. Žebřík. Příběh žebřík. Takže rozměry žebříku. Takhle 33. Ty trubky jsou 2,5, takový docela tenký, aby to nevážilo milion kilo. Takže 33 a takhle tyhle šprusle jsou 25, tady ta je delší, skoro 30, tady ta je skoro 30 a tady ta je zase 25, ten prostor mezi trubkama, no. Nějak to jakoby kopíruje to auto, je to zlomený na dvou místech ten žebřík. Vývoj žebříku, úplná Tesla, co zase. ¿Le rebajamos? Sí, sí. Čištění ložisek u polosy. Tady je vidět, možná, že ty kuličky jsou hodně jako různých velikostí a celý se takhle rozpadlo. Výhoda teda v Mexiku je, že tady ty starší Volkswageny, jako té dvojky, busíky, mají stejné polosy, takže potom, co se nám teda rozpadly tady při mytí naše polosy, tak za hodinu tady máme nový pak německý, takováhle krabička, takhle normálně s gumičkou, takhle se šroubkama, no, ty by byly jinak taky drahý, ty by jsme měnili taky tak. A dokonce tady v pytlíčku takový kečup je vazelína. Kečup od faku, vazelína do ložisek. Super, za 3100 pesos, 4 tyhle ty ložiska, komplet nový polosy budou, no. Jako komplet celý nový auto, už mě z toho mrdne. Kry pro uložný prostor v zadní dveří, byla tam bata. A jak to řezat tady do toho originálního kousku? Nevím. Ne, to skoro nejde. Jo, no, to vůbec. Gabča si tady řeže a já tady připravuju tyhle ty nosiče na zadní dveře. Už máme oba dva vzory, ještě musíme dovychytat ukotvení. To je celkem jako jízda. Já si tady plním pistoli a jdu pod auto. Mám tady takovou speciální podvozkovou pistoli. Takhle baňka, abych mohl stříkat nahoru. A tady jsem si přidělal světlo. Yes. Pitičko z ananasu, špenátu, řepíkatel celéru a z grepu. To tu máme každý den, protože to stojí asi tak pětinu toho, co u nás. Včera jsem do půlnoci ladil tady prádlo a teď to tady sušíme poctivě. Jako dá to celkem práci, protože jsou na tom 4 vrstvy. Základ, dvakrát barva a dvakrát lak. A jakoby jsou tam chyby, no, nejsem prostě ještě lakírník, musím zamakat. A tady děláme nějaký pokusy, tady prostě tohle je s lakem. A tohle to je bez laku. Já bych to chtěl totiž, nebo chtěli bychom to auto nejradši matný, ale ta údržba je špatná, takže to tady tak na to koukáme, aby jsme se rozhodli nějak. Konec tohohle nádherného designu. Tenhle zadní kryt, to je teda jízda. Už to tady pižlám, nevím, 2 hodiny snad.
Teď tady mám takhle ty desky, tady si nožičkem takto ořežu, klasická fušařina, aby to nebylo tak ostrý. A pak normálně jsem vzal tady Ameriku, že jo, duct tape, a celý to takhle půlkou oblepím. A tohle to tady bude takhle pasovat a tady dám prostě nějaký suchý zipy, zkusím nejdřív a snad to bude fungovat. Když tak se to bude zlepšovat, ono se to moc často neodvírá, takže jenom tak prostě, aby se využil prostor. Dneska je neděle a zrovna tady stříkám olejovou vanu, tady tyhle ty osy na přední tlumiče, tady to je držák motoru a tamhle to je původní kryt topení, který tam asi nebudem dávat. Tady mám připravený systém na sprchování. Jsou to dvě takovýhle téčka, tady už mám záklopky, pak tady kohoutek, navíčku. Pak tady takovýhle dva vlnolamy a tady mám jednu trubku asi metrovou uprostřed spojenou spojkou. Je to kvůli tomu, aby jsem tam mohl taky nainstalovat tenhle ten vlnolam. Takže v této trubce budu mít tři vlnolamy. Bude to takový pokus, jestli to bude fungovat. Tady od napouštění dávám nejvíc dírek, pak míň a pak nejmíň. Tohle úplně v pohodě, stačí na sprchování takovýhle průtok. Ale recenze přijdou až po vyzkoušení. Tohle téčko, to bude naplnění, tady si loupnu trochu silikonu, stačí jenom trochu na chycení toho vlnolamu, pak to tam domáčkne trubka. Klasický silikonový výtěr trubky a už to hulím tady na další trubku. Pojď tady, pojď nahoru. Tak tady na to šlápni trošku. Podívej se, tam je ta dírka. Není. Tak tady má celou zkoušenou. Ano, to bylo. Prostě to musíš ukázat, Gabi.